Hezký den, vítejte u aktuálního zpravodajství televize Plzeň TV. U něj vás vítá Markéta Lukasová. Doprava na mostu se přesune. Dlouhá byla slavnostně otevřena. Díla jihočeských výtvarníků jsou v Plzni. Až do příštího pátku bude na mostu generála Petna panovat současný dopravní režim. Od 7. července se jízdní pruhy přesunou na vnější část mostu a bude pokračovat další etapa jeho celkové rekonstrukce. Při ní budou stavaři ve středu mostu budovat tramvajovou trať ve směru z Lochutína do centra. V této souvislosti stavaři žádají řidiče o trpělivost a hlavně ohleduplnost. Na mostu bude zvýšený pohyb dělníků a hrozí kolize, pokud nebudou řidiči pozorní. Jen připomínáme, že na mostu je snížená rychlost na 30 km/h. A probíhá tam úsekové měření. Není také vyloučené, že se tady na dopravu zaměří i policisté. Někteří řidiči totiž sníženou rychlost nerespektují. V rámci oslav stého výročí vzniku republiky se vydá na spanilou jízdu i tzv. Prezidentský vlak, tedy souprava tažená parní lokomotivou. V soupravě budou historické vozy, které využívali a dodnes využívají čeští prezidenti. Ten nejstarší je z roku 1909. Původně sloužil nástupci trůnu Františku Ferdinandovi de Este. Potom v něm jezdil Tomáš Garrigue Masaryk. Součástí soupravy je i tzv. Pancéřák. Souprava přijede do Plzně 7. srpna, a to na jižní nádraží. O 3 dny později bude na stanici v Plasích. Pokud ji chcete vidět, máte jedinečnou možnost. Plzeňská radnice představila svůj výhled investic do parkování ve městě, a to na roky 2018 až 2022. Jedná se hlavně o odstavná parkoviště u přestupních uzlů na MHD. Do Plzně totiž denně míří 10,5 tisíce aut z okolních měst a obcí a právě ta hledají místa k parkování. Více se o tom dozvíte na našem webu plzeň.cz. Dlouhá ulice spojující městskou část Doubravka a Lobzy byla slavnostně předána městu do užívání. Po celkové rekonstrukci zcela změnila svůj tvář a je prý mnohem bezpečnější. Místo 4 pruhů má pouze 2. Zbývající místo vyplnili desítky parkovacích míst, které tady až dosud chyběly. Na slavnostním předání byl i náš štáb. Takhle vypadala Dlouhá ulice, když se začalo v loni s rekonstrukcí. U závěra a silničáři frézovali asfalt. Všude byl prach a nebylo tady zrovna ticho. Takhle vypadala Dlouhá ulice před měsícem, kdy finišovali práce před otevřením zkušebního provozu. Měli jsme zpočátku problémy s dodržováním řidičů uzavírek, který nerespektovali prostě uzávěru. Kromě MHD, tak byla uzávěra pro všechny řidiče, to znamená trolejbusy a autobusy měly po celou dobu výstavby průjezd, což nás samozřejmě příliš netěší, protože pracujete pod nějakým rizikem pořád. Naštěstí zaplať pánbu se nic nestalo. Necelý rok trvala rekonstrukce a musím říct, že přes počáteční obavy absolutně spokojenosti obou dvou stran, to znamená jak zhotovitel, tak nás jako Doubravky. Nakonec to dopadlo tak dobře, že zhotovitel předal Dlouhou ulici o měsíc dříve, než se zavázal. Za to mu starosta veřejně poděkoval. Byla to taková vzorná spolupráce mezi investorem a zhotovitelem. Musím jako poděkovat za to. Jedním z důvodů rekonstrukce byla také bezpečnost dětí z této základní školy. Před touto školou totiž chyběly bezpečné přechody. Komunikace byla čtyřproudová, někdo si to pletl s závodní dráhou a tady nám šlo hlavně o děti, protože za námi je 28. základní škola a ty děti ráno chodí odpoledne zpět domů nebo chodí na kroužky, takže opravdu ta bezpečnost byla asi to nejdůležitější, co rozhodovalo. To jsou ty zpevněné středové pruhy. Oni se lidi často ptali, proč tam nejsou vysazené stromy a proč tam není tráva. Ale ono to je udělané tak, aby se přes ty zpevněné pruhy mohly vyhnout třeba sanitky nebo policie nebo třeba i hasiči. Takže je to udělané tak, aby se přesto dali objíždět ty auta, které stojí v tom pruhu. Je tady ještě jedna věc, která ukázala, jakou sílu má výběrové řízení na dodavatele stavby. Ukázala, jak dokáže konkurenční prostředí stlačit ceny dolů. Původní rozpočet z projektové dokumentace předpokládá, že by stavba mohla stát až 100 milionů. Nakonec díky soutěži, která proběhla, byl vysoutěžena na 55 milionů bez DPH, to znamená řádově nějakých 65 milionů včetně DPH, byla ta stavební část bez podílu vodáren. Dlouhá ulice se zúžila a je prý klidnější. Navíc tady vznikly desítky podélných parkovacích míst, která tady chyběla. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV.
Trojčata Lva Berberského, která se v plzeňské zóně narodila 12. května, už mají svá jména a kmotry. Těmi se staly náměstkyně hejtmana Marcela Krejsová a plzeňský herec Martin Stránský. Slavnostní křest lvých trojčat se konal ve středu a my jsme byli u toho. Damali, neboli krásná představa, Déma, tedy tmavý oblak, a Dabir, to je v překladu soudce. To jsou jména, která lvíčata dostala. Reportáž o tom, jak to na křtu vypadalo, pro vás chystáme. Každopádně teď si poslechněte, co mají Martin Stránský a lev společného. Já myslím, že jsme oba bojovníci. Ale pokud možno, tak jsme vůdčí typy. A to je vždycky dobře, když umíš vést. Národopisné muzeum představí díla dvou jihočeských výtvarníků, kteří žijí v malebné obci Slavče pod Klukem v překrásné krajině Blanského lesa. Právě toto prostředí jim dalo klid a zázemí pro jejich tvorbu. Náš tým se byl za autory také podívat. Národopisné muzeum pro nás nachystalo novou výstavu. Jakou? Pojďme se společně podívat. Bude tady probíhat výstava dvou jihočeských výtvarníků, Milana Stýbla a Petra Šela, tedy mě, to znamená výstava obrazu Milana Stýbla a soch Petra Šela. Já tu mám zhruba 19 soch, všechny jsou kameněnové, pokovované, jsou to menší formáty z toho, co já dělám, to znamená komorní záležitosti. Tady to je cyklus, který teď vznikal úplně poslední, ty sochy se jmenují vlastně Femme Fatale, což jsou osudové ženy. A zrcadlí se v nich doba, která mě je moc sympatická, to je doba vlastně 20. 30. let. Takže mně se líbí i ta estetika, která v té době byla. Ta technologie, jakou ty sochy vznikají, je v podstatě známa už jakoby z etruské doby. To znamená, že je to technika modelování vlastně hliněného střepu, takzvaně a la prima. To znamená, že já tu sochu vytvářím tak, jako vlaštovka staví svoje hnízdo. A pak ta socha musí dokonale uschnout a pak ji dopálím na 1280 stupňů. Milan Stýblo maluje především pro radost. Když jsem byl malý, tak mi říkali, že hezky maluju. Jsem tomu začal věřit, takže od malinka maluju. Taky jsem jezdil na kole, byli jsme ve Francii na kolech, měli jsme to i na dresech, dělám 100 kolo, tak vím, co to je za dřinu. Kolo, když jde člověk do kopce, třeba na kleť u nás, když se vyjíždí, tak jsem jednou přišel z hospody, měl jsem nakreslené to kolo, no a vzal jsem tubu a jenom tubou jsem nakreslil to kostlivce, jak se směje a jede a je k smrti unaven. Ty ladovské obrázky, co jsem dělal, začínal, tak ty jsem maloval přes den. Tyhle obrázky maluju po práci většinou, když už přijdu ze zahrádky od zvířat z hospody, tak je maluju potom. Mně se na těch obrazech líbí jakoby taková nevypočítavost, jo, a jakoby dětská hravost, kterou do těch obrazů on dává. Výstavu tady můžete navštívit do 13. srpna. Pro Plzeň TV Iva Brožová. Zprávy jsou u konce. Hned po nich si ale nenechte ujít pořad Jistě, pane primátore. Já se s vámi loučím a přeji vám hezký zbytek dne.